takže tam by mohla různé výjimky, koupila, zakládala, jenom tak jako na odbočení, aby vám byla jasná, všechno problémy, jak si měli představit, prosím vás, tu právnickou osobu. Tak prosím vás, jaké máme teda ty právnické osoby? Já už jsem to naznačoval. Takže to jsou, prosím vás, obchodní společnosti, ty budeme pak probírat podrobně v obchodním právu, prosím vás, jsou to. A tady máte dokonce, když se podívám, prosím vás, jako určitou chybu v té učebnici, na které tam jste si dali pozor, já říkám obchodní společnosti, na to pozor, jenom obchodní společnosti a družstvo, protože družstvo je něco jiného, než obchodní společnost. Takže když tady máte uvedený líček, za účelem podnikání, akciová společnost a družstva, tak ten pozor, ta družstva nikoli družstva je něco jiného, protože to je neuzavřený okruh osob a tak dále, a proto máte na ty posíčující se obchodní společnosti probírat později. Takže obchodní společnosti, obchodní. Já se omlouvám, mě to... Jsme se tady s kamarádem sadili, on se se mnou sadil, že si to nenadám na hlavu. Jako při té přednášce, jo? No, a teď jsem vyhrál sázku, takže mi dlužíš kafe. Ne, jako to nic proti mám. Teda teď vám ne, já prosím vás, tak to dobře, ale jediný teda tak... A uděláme si takový malý exkurs do přednášky až jako ty příští. Kdy budeme mít téma a téma, na které spousta studentů jde výborně, kde vlastně vy jste takový můj černý kůň. Demonstrátor. Já náhodou právo moc miluju. Třeba ukazoval učitel chemie, nějaký ten pokus, a někdo to tam držel, a pak ho to mouklo, že ho byl celý odčasený, jo, takže v tomhle případě máme promlčení a prekluzi tam budeme probírat. Ten rozdíl je, jak já jsem tak trošku hovořil, s čím souvisí promlčení a prekluze, to souvisí s tím během času, kdy to je jedna správný událostí. A to znamená, když tady uplyne nějaká doba, tak vaše právo je promlčeno. A nebo pak může být vaše právo prekludováno a zanikne. Je to důležité rozlišovat. Třeba prekluzivní lhůty jsou klasické lhůty reklamační. To znamená, uběhne vám reklamační lhůta a vy už vlastně, kdybyste reklamovali, kdyby vám chtěli přiznat, tak si vlastně vám nějaké právo přiznali a doláníte takové důvodné oblácení, abyste byli povinni obrátit. Když se plní pak jakoby promlčený závazek, tak prostě to je možné. Ale hlavní je, že promlčený závazek není právně vymahatelný. To znamená, uplyne nějaká doba, říkám třeba základní promlčecí doba, jsou 3 roky, někdo vám půjčí, vy zapomenete na ně požadovat vlastně to vrácení té půjčky, uplynou 3 roky, vy jste si vzpomněli, že to